Vážení zemědělci, v dnešním díle showroomu si představíme tyhle dva červené krasavce z dílny Opal Agri. Jedná se o nesené pluhy Apollo. Apollo 140 se vyrábí ve dvou typových řadách. Apollo 140 a Apollo 140V. Pojďme se podívat, co mají tyto pluhy společného. Konstrukce pluhu je dostatečně robustní, a to díky rámu, který je tvořen profilem 140 na 140 mm. Můžeme tak pluh postavit v modulárním systému 4+1 anebo 5+1. Maximum je tedy 6 radlic. S ohledem na tahač a půdní podmínky můžeme zvolit rozestup orevních těles 90 nebo 100 cm. Pro zabezpečení pluhu proti přetížení můžeme využít 3 typy jištění. Je to jištění trhacím šroubem, jištění pružinovým mechanismem anebo třetím typem hydropneumatickým jištěním. Stejně jako všechny pluhy Opal Agri lze i Apollo vybavit 5 typy orevních těles tak, abychom dosáhli optimální kvality orby v jakýchkoliv podmínkách. V čem se nám tedy tyto dva typy pluhu Apollo liší? Základním rozdílem je seřizování záběru radlice. U pluhu Apollo 140 se to děje mechanicky v rozmezí 33, 39, 44 a 50 cm. Naproti tomu u pluhu Apollo V využíváme hydraulický variosystém, kde řešíme plynulou změnu záběru radlice, kterou má navíc obsluha možnost sledovat na praktickém ukazateli. Pluh Apollo 140V tedy poskytuje obsluze vyšší uživatelský komfort. Pro kvalitní udržení hloubky orby potřebuje každý pluh opěrné kolo. V případě Apollo to může být buď to kolo hloubkové, které vidíme zde, anebo za příplatek kolo kombinované, které můžeme použít i pro transport po silnici, pokud se vracíme z pole zpět na farmu. V základní výbavě je pluh vybaven krojidlem plazovým. Za příplatek potom můžeme dokoupit krojidlo kotoučové, které nám udělá rovnou hranu brázdy. Jak jistě víte, Apollo bylo první, které přistálo na Měsíci. Proto si myslím, že naše pluhy Apollo by měly přistát i na vašich farmách.